Dobrý večer. Já si začnu s tím, že jako vždy řeknu, že moje čeština není až tak perfektní, protože jsem vlastně tady nastudovala, takže budu na vás nějak házet nějaké anglické výrazy někdy, takže když je chytnete, tak klidně můžete říct zpátky to český, ano? Tak takhle mi pomůžete. Já vlastně mám dva body. První bod je o tom, nebo první ideu, kterou jsem ráda s vámi diskutovala, je slovo migrant a slovo uprchlík. Tedy jaký je rozdíl mezi těma slovama a kdo je používá a kdy. Takže myslím si, že často vidíme, že vláda používá třeba slovo uprchlík a migrant zároveň, což znamená, že uprchlíkům říká, že jsou vlastně migranti. Na druhé straně tak taky vidíme, že řada neziskovek i aktivistů trvají na tom, že musíme tam udělat rozdíl mezi uprchlíky i mezi migranty. Tak já vám dám teď příklad, co vlastně myslíme těma slovama, nebo ne co my myslíme, ale konkrétně, co myslí ČSSD těma slovama. Tak dneska jsem byla na webových stránkách a tam jsem hledala, jak to oni vlastně definují. Tak, vám to jenom přečtu, jestli budete trpělivé. Slovo uprchlíci, podle nich, jsou osoby, které prchají před zbrojeným konfliktem nebo pronásledováním. Jejich situace je natolik nebezpečná, že překračují národní hranice a hledají bezpečí v okolních zemích. Hledají by mluvit do mikrofonu. Jo. Je to špatně slyšet. Jestli můžeme poprosit mluvit do mikrofonu. Jo, dobře. Já to možná asi kouřím. Dobrý. Je to lepší? Asi jo. Dobře. Tak tady jenom chci naznačit, že v tom slovu uprchlíci se bavíme o konfliktu a o válce. K tomu se ještě vrátíme. Potom, ČSSD definuje migranti jako lidé, kterým nehrozí přímá hrozba pro následování nebo smrti. Tak. Takže migranti jsou ti, kterým nehrozí přímá hrozba pro následování nebo smrti, ale hlavně proto, aby si zlepšili svůj život, našli si práci, případně migrují proto, aby si dosáhli vzdělání. A také jejich důvodem je spojení se s rodinou nebo z jiných důvodů. Pokud se vrátí domů, mohou nadále používat ochranu vlády v zemí, z které pocházejí. Já tady jenom chci označit dvě věci. První je ty slova, že používat ochranu vlády v zemí, z které procházejí. A vlastně tady si musím připomenout, že tu definici je dost, jak jsem řekla, i evropocentrická. Tím myslím, že vlády nefungují v ostatních zemích tak, jak si my představujeme. Takže ochrana vlády, jako vláda, může být vlastně i ten zdroj, který způsobí, že člověk není ochráněn. A druhou věc tady, že migrant se vlastně tady definuje jako člověk, který chce dosáhnout vzdělání, což není vždy i taky pravda. Takže máme docela, tady použiju slovo classist pohled, jo? Že, jako, že to je dost limitovaný pohled na to, jak vnímáme migranty. Pro mě tu ty takže budu pokračovat v tom, co jsem tam našla ještě v tom článku, že toto je pravý argument, že proč musíme rozlišovat slovo uprchlíci a migranty podle ČSSD. Že směšování významu těchto pojmů může mít fatální důsledky pro uprchlíky. Proč? Protože nejasnost vymezení obsahuje podporu uprchlíkům i institut azylu v době, kdy ji nejvíce potřebují. Tak k tomu se asi vrátíme, protože určitě budeme mít k tomu komentáře. Tak. To je jedna strana a jeden způsob, s kterým můžeme rozdělovat mezi uprchlíky a migranty. Myslím si, že z druhé strany neziskovky i aktivisty argumentují taky pro ten rozdíl,
ale z jiných důvodů. Důvody jsou, že uprchlíci také teda prchají před válkou. A že to je vlastně dost akutní situace, která se musí řešit teď. Ale tady vám chci položit otázku, jestli ten rozdíl je vlastně správný. Jestli si je neubližujeme, když ten rozdíl takhle jako takhle zkreslíme. Pro mě tam je dost věcí, které jsou podobné mezi migranty a mezi uprchlíky. Když třeba se ptáte uprchlící, proč míří na Evropu, tak není to jenom kvůli válce. Říkají, že taky jdou za lepším životem. Že práci třeba nenašli v Turecku nebo v Libanonu, v těch táborech, což je fakta. Teď, když jste se podívali na situaci v Libanonu třeba, tak mají nové zákony, kde lidi Syřané, protože tam vlastně jako nesmíte být uprchlíkem, protože ten zákon 1951 nebylo nepodepsáno. Ale zároveň tak mají přes milion Syřanů nebo uprchlíků. A tam teď nově musíte podepsat, že nebudete pracovat. Takže před vámi už ty možnosti jsou více a více limitovány. Takže to, co chci tedy říct, je, že do určité míry ekonomická situace je vlastně stejně akutní pro migranty i pro uprchlíky. A to bychom neměli se na to nedívat. Někdy rozdíl mezi Syřanem, který utíká před Asadem, nebo i při ISIS, je na tom stejně, ale do určité míry musím zkrasovat, jako jiné migranti nebo jiné lidi, který vedají život, lepší život. Proto vám nabízím, že vlastně rozlišovat mezi migrantem a uprchlíkem je krátkodobá strategie, která nám, jako aktivisty nebo i jako nevládky, může ublížit. Jak nám může ublížit? Způsobem, kterým se diskutuje o ty dvě slova, se nastavuje, že protože uprchlík má akutní krizi, tak si zaslouží pomoc. Ale imigrant, ten může být rád, že se to takhle mluví, ten může být rád, že ještě má šanci v zemi, o které přichází. Ten rozdíl, si myslím, je tam jako it's reinforced, že se... Že to vynucený takový. Posilován. Reinforced, jo? Mm-hmm. Takže ten rozdíl je tuto logikou posilován. Takže tady je hned vidět rozdíl, jak se rozlišuje hrozba na život. Ekonomická situace je třeba, že nemůžete najít práci doma, anebo že ani svoje děti třeba nemůžete nakrmit, nebo že žijete v chorobě, není akutná. Jo? Že se to takhle vnímá, že když jste vy vlastně chudí lidi, takže není vaše situace tak akutná, jako když utíkáte před nějaký ozbrojeným konfliktem. A proto se argumentuje, jako jsme viděli v těch ČSSD definice, že migrant je přece na tom trochu lépe než ten uprchlík. Podívejme se třeba na nový rozdíl, který si myslím, že je způsobem to tím naléhaným. Rozdíl mezi Syřany jako uprchlíci a třeba Pakistánci nebo i lidi z Afghánistánu. To říkal minister zahraničí Lubomír Zaorálek. Nedávno říkal, že přesně to ty lidi z Pakistánu, z Afghánistánu, jdou za cestou na lepším životem a že nejde o to, že jim něco hrozí. Což si myslím, není pravda. Jak je možné teda, že jsme se dostali do situace, kde vlastně Afgáni a i Pakistáni nejsou vnímaní jako člověky, který nebo jsou vnímaní jako člověky, kteří jsou na tom lepší než Syřané. A proto jim pomoc nemůžeme stejným způsobem. A vrátíme se k tomu slovu pomoc. Musíme si, myslím, připomenout, že i když celý Západ si myslí, že válka v Afghánistánu skončila, to neznamená, že to je vlastně pravda. Drony, jak víte, furt
se posílají do Pakistánu. A když se mluví o konfliktu nebo o zbrojním konfliktu, tak se to musí do toho zahrnout. Tak. Takže takový argumenty si myslím dávají smysl jen když trváme na tom, nebo na, když trváme na strašně dost limitovanou a určitou definici uprchlíka, která teď se moc limituje, když mluvíme jen o Syřanu. A když teda mluvíme jenom o Palce. Takže možná když mluvíme o Afgány i o Pakistánce, tak nesmíme jenom připomenout ty války, ale vlastně i tu konkrétní ekonomickou situaci, která vyplývá z těch 10 let toho bombardování. Takže si myslím, že s tím rozdílem, na kterým trváme, něco ztratíme. A že naopak jsme měli ty definice trochu rozšířit. Nebo i změnit na to, že bychom používali jenom slovo migrant. Tak, tady už přejdu asi na... jsem dost vědavá, jak to vy vnímáte a z vaší práci a z praxí, tak se těším na diskuzi. Ale přejdu na druhý bod, což je trochu rozlišné, nebo jiné. A to je řeknu to anglicky poprvé, takže politics of victimhood, ale spíše jako gender politics of victimhood, takže genderová politika obětí. A tady vlastně chci trochu mluvit o tom, jaký jsou muži viktimizovány, anebo muži jako obětě. Tedy můj argument je, že rozdíly genderové, který můžete teď vidět i v médiích, i na zprávách, jsou podporovány různýma stranama politickýma. A s tím nemyslím jenom jako politické strany, jako political parties, ale i jako politické pozice. Takže positions, jako naše myšlení takové. Myslím si, že buď můžete být progresivní, můžete být úplně konzervativní, můžete být na extrému, ale to, co budu vám říkat tady, že tam je určitá logika, kterou vidím, že spojující, ale že všechny tři strany nebo čtyři nebo pět jí mají. Takže logika je, že vlastně ženy jsou oběti vždy, a že se o nich může mluvit jako skupina, to už víme, ale že muži možná jsou oběti a možná, že nejsou. Takže začneme tou extremistou stranou. Já vám dám příklad, aby se to trochu vyjasnilo. Určitě jste viděli případ 71 uprchlíků, který zemřeli v nákladovém autě v Rakousku. A zprávy psaly, že 59 byli muži, 8 žen a 4 děti. A když se podíváte na tu extremistickou stranu, tak třeba na facebookovou stránku Stop multikulturním hnutím a organizacím, tak tam ty zprávy byly taky šířeny a bylo tam napsáno, že to je vlastně smutná zpráva. Ale znovu, že většina byli muži. Jakože fakta, že jsou muži, automaticky znamená, že nejsou ohrožení, anebo že nejsou tak velkou obětí jako ženy a děti. Spíše jsou menší obětí. Muži, a tady přidám muslimský muži, jsou vždy podezřelí. To je součást toho. To je součást toho, že nejsme si jistí, jestli vnímáme jako oběť nebo ne. Ta logika je nastavená na tom, že vnímáme ženy jako oběti a muži jako ohrožení. Že ženy jsou ty skuteční refugees, true refugees, jako skuteční uprchlíci, ale muži nemůžou být. Ale i stejná logika do určité míry se opakuje i mezi jako progresivní diskuze. Mnohokrát se můžete podívat na progresivní média, že tolik a tolik zemřelo lidí a že z nich bylo tolik a tolik žen a dětí. Muži sami nestačí v těch číslech.
Pro ty důvody vidíme třeba, že fotka Aylana Kurdiho, což je to syrské dítě, které zemřelo na pláži, jak jste viděli, asi znáte tu fotku. Takže fotka taková může mobilizovat velkou reakci i pohyb do určité míry. Protože s mrtvým tělem dítěte nemůžete argumentovat. Je to nejasnější bezmocná oběť. Zároveň, když jste na extremistické straně, tak tam je argument trochu jiný, že fotka je emocionálně, nebo že to je emocionální vydírání. Což je způsob argumentovat, že vaše emoce jsou více důležité než jeho život, anebo než jeho smrt. Takže reakce na fotku, když se podíváte ale na reakce z Blízkého východu, tak taky byly reakce dost velké, ale zároveň tam se lidi ptají, co je na tom až tak zvláštní, že válka už je v pohybu 4,5 let, že různý války jsou v pohybu už desítky let. Tam nebylo pro určitý skupiny lidí, když se podíváte na ty komentáře proti, nebylo jasné, že proč tuta fotka měla až takový vliv na Evropu. Tady je jako vlastně další věc, že my v té naší diskurzi trváme na tom, abychom ukázali, že uprchlíky jsou obětí. A jak jsem říkala, že s tělem mrtvého dítěte třeba, to je jako fakt největší oběť, je to oběť, kterou nemůžete argumentovat. Já to vnímám tak, že jsme se trochu dohnali do nějakého kouta, kdy jenom prezentovat člověka jako oběť nám i všem ostatním potvrdí, že je bezmocný a proto, že potřebuje naší pomoc, kterou mu my jako laskavě dáme, protože jsme dobří lidi, nebo protože máme ty evropské hodnoty a tak dále, a ne protože to musíme udělat podle mezinárodního zákonu, a ani, že bychom to museli udělat, protože jsme vlastně do nějaké míry zodpovědní za to, co se děje v Blízkém východu. Když definujeme uprchlíka jako bezmocného člověka, který nemá svoji vůli a nemá svoji moc, tak to také používáme dost krátkodobou strategii, který si myslím, že na toho by nám i naší politice mohla ubližovat. Nesmíme si dovolit, že za uprchlíky mluvíme a že je budeme prezentovat jenom takhle jako oběti a ne jako osoby, které vlastně si můžou rozhodnout sami o sebe, co jsme už viděli mnohokrát, třeba v tom rozhodnutí jít do Rakouska, vlastně kdybyste sledovali, jak uprchlíky si konstruktují cestu, jak se na ní připravují, tak to jsou všechno rozhodnutí logický. Nejde tady jenom o člověka, který je fakt bezmocný. Já si myslím fakt, že nám to pomůže toho člověka si představit jako bezmocný, protože nám to dovolí mluvit o nich a mluvit do nějaký míry o naší politiky tím způsobem, který my chceme. A vlastně tím způsobem, který by třeba oni potřebovali. To znamená, že nemluvíme o jejich o práci, jo? Že oni třeba vám řekli, no, my jdeme za práci, ale nám to zase nespadne až tak hodně do naší politiky. No, tak tady ukončím. Asi tady ukončím. Dobře, děkuji.